Dneska bych chtěl probrat jeden docela dost vážný problém, který se týká internetu a sociálních sítí a po takové době, co jsem se chtěl k tomuhle tématu vyjádřit, mě k tomu konečně dokopali komentáře tohohle typu. Poslední dobou podobných komentářů přibývá a tím poslední dobou, myslím posledních pár let. Mohl bych si zahrát na průměrný reakční kanál a mohl bych začít rozebírat videa takových youtuberů, dělat si z nich srandu a veřejně z nich dělat osly víc, než je ze sebe dělají ve svých videích oni sami. A já bych fakt kur... Chtěl. Ale komu nebo čemu by to konkrétně vůbec pomohlo? Předem oznamuju, že konkrétně tohohle klučíka budu používat jako příklad, takže dvě věci, nemám proti němu vůbec nic a taky to není důvod pro kohokoliv, aby se do něj začal pouštět, jenom prostě potřebuju to na něčem ukázat. Uhechtnout se můžete, ale pokud mu půjdete vypisovat komentáře, radši mu napište, co by mohl zlepšit. Moc děkuju. A teď, jak spolu tohle všechno souvisí? Čakaj, sledi, já si říkám Darkrai: Je na čase zase hodit můj napůl satirický, napůl starostlivý a všechno rozebírající tón s nějakým gameplayem na pozadí a jdeme se prohrabat touhle kopou s**ček. Společnost má problém a tím nemyslím globální oteplování e, tohle byl špatný obrázek lepší. Ani nemyslím aktivisty, války nebo čtvrtou vlnu feminismu Děti děti jsou tím problémem. A já to vysvětlím. S tím jak se rozvíjejí technologie, svět se začal zrychlovat, rozrůstala se města, lidé neměli nic na práci a vznikly sociální sítě, aby měli naprosto opačný efekt a z lidí nadělali ještě větší asociály. Přišly i nové profese a ikony. Pozornost už nedostávali pouze úspěšní lidé, herci, sportovci nebo <koh> <kly> Začaly Začali vznikat blogeři, youtubeři, streameři a prostě obecně. Vznikla role influencera, někoho, kdo má kolem sebe určitou komunitu, na kterou má vliv a která k němu vzhlíží. Kromě některých, které všichni sledují jen z recese a pokud ne, tak se fakt bojím o vaše mentální zdraví. On celý ten koncept prosazení se a získání pozornosti, když jste úplně obyčejný člověk, je naprosto skvělý a je to něco, co pomohlo a pohlo to se společností obrovsky pozitivně mistři řemesel nebo oborů, kterých by si jinak nikdo ani nevšiml najednou dostali prostor a obyčejný udržbář trávníků může být známější než Karel Gott. Jak to už tak ale bývá, všechno má i stránky, teda až na slunce, protože to je zdrojem světla, takže už jsem ale řekl, že problémem jsou děti. A ono je skvělé, když mladí k někomu vzhlíží, mají ho za vzor, mohou se od něj inspirovat, učit, mohou mu posílat svoje peníze a psát mu, jak je neskutečně úžasný, čímž narážím na to, že členství je za 30 korun a je zcela zdarma, takže mrk, mrk Ale zpět k tématu. Je obecně známé, že děti rády na 포도 부위. ať už své rodiče, pohádkové postavičky, sebe navzájem nebo třeba své vzory a známé osoby. Představte si, kdyby náhodný klučina třeba napodoboval nějakého politika. Proč posílat zbraně uh, na zastavení války? Uh, už Andrej, křc. A stejně tak, jak děti rády napodobují, tak potřebují i pozornost. Pokud pozornost nedostávají od svých rodičů, a to v normálně zdravé míře, mývají tendenci si najít alternativy. Někdy to může končit tragicky, jako v experimentech, kdy děti nechávali naprosto bez lásky a Pozornosti a ty končily takže, jestli si vážím zpeněžení, říkat bych to ani neměl. Ale pro zajímavost, v některých případech mohou přilnout ke zvířeti nebo předmětu, které jim rodiče budou suplovat, ale to bývá většinou v předškolním věku, takže se to úplně netýká věkové kategorie, o které dneska mluvím. Posuňme se o pár let výš do období školního věku a zkusme si představit, co se může stát s dítětem, které nemá dostatek zdravé pozornosti. V tomhle věku se potřeba přijetí a pozornosti obrací z rodičů na vrstevníky a okolí. Nicméně rodiče stále hrají důležitou roli. Nemusíme si ani představovat, co se stane, když mladý člověk takovou pozornost nedostává. Příkladů máme kolem sebe tisíce, desetitisíce a vůbec bych se nebál, že to přestřelím, když řeknu, že miliony. Nenadarmo už někteří zahraniční vědci a psychologové začali nazývat sociální sítě a streamovací platformy pro deprivované lidi a psychické nemoci. A já bych neměl moc o něčem mluvit, částečně jsem si tím prošel taky. Osm let naspátek jsem nechtěl být jen ten obyčejný klučina, ze kterého si všichni utahují, ale chtěl jsem všem ukázat, že mám reálnou hodnotu a že můžu někam patřit a něco dokázat. Jestli se mi to povedlo, to už je na vašem posouzení. Ono není pravidlem, že někdo, koho najdete na sockách, trpí nedostatkem pozornosti, ale nedostatek pozornosti extrémně zvyšuje šanci, že takový člověk se sociálními sítěmi začne. A mnohdy ne zrovna v tom nejlepším světle. Můžeme si jako příklady uvést třeba holky, které se na Instagramu, dneska už spíš na OnlyFans, vystavují a ukazují, aby všechny kouzlili tím, jak neskutečně obyčejné a průměrné vlastně jsou. Pro ně ale každý like, srdíčka, kompliment pohlazením pro jejich ego, protože mnoho z nich, a s tím mám i osobní zkušenost, kromě hezkých pos, špulení rtů, make-upu a filtrů nic moc jiného neumí a tak je to to jediné, za co mohou mít dobrý pocit. Posuňme se dál a můžeme vidět kopy dětí, které se na TikToku Reels nebo YouTube Shorts natřásají, anebo v těch horších případech se natáčí splišáky ve jejich pokojičku a šeptají u toho, protože to dělají bez vědomí jejich vlastních rodičů. A už jsme tady měli i případ, kdy jste mi poslali video 11-leté holky. Na videu ve svém pokojičku skákala panáky a měla na sobě jen velice krátké a úplně krátké. A k tomu velmi krátký. Topic. Což není úplně vhodné a je to naprostý zlatý důl pro predátory a bohužel i přes reporty, které jsme na video dávali, ho YouTube ještě nestáhl. A kanál jako Rod Velden pokrývají podobné trendy a individua velice dobře, takže pokud nesledujete a zajímá vás něco víc o tom, co za odpad se na internetu skrývá, tak vám to vřele doporučuju, ale připravte si žaludky a blicí kýble. Pojďme si teďka dát jedno s druhým dohromady. Jak dřív býval YouTuber takový ten outsider, ze kterého si každý dělal srandu, ale stejně všichni sledovali, dnes se z něj stalo doslova a povolání, které děti píšou na papírky ve školách, když mají učitelce napsat, čím by chtěli být. A už jsem někde slyšel, že ze třídy 20 dětí chtělo být 16 dětí YouTuberem. A neberte mě zle, já si stojím za tím, že by si každý měl YouTube zkusit, ať ví, jaké to je, co to obnáší a proč to prostě není pro každého. Ale je problém, když to zkouší děti a mladí pod 15, případně lidé s poruchou nebo zoufalí jedinci, kteří si neumí jinak získat hodnotu a pozornost. Já vím, že YouTube jako takový je od 13. Ale zcela upřímně, tohle bych na svoji obranu být kýmkoliv radši vůbec nepoužíval. Tím je myšleno vlastnění účtu a nemluví to o zralosti nebo vhodnosti pro tvorbu videí. Já osobně bych přidávání videí umožnil od 15, někteří lidé a taky i kantoři a psychologové by to omezili na 18. Já vím, že ono to zní hrozně nereálně a pro mladé to může být strašně úsměvná kravina, co my dospělí vypotíme. Ale jestli mi něco přednášky na vysoké dali, bylo to právě to, co všechno se může pokazit a co to s vámi přesně dělá. Já zrovna nejsem zářným příkladem kvalitního youtubera nebo streamera, nemám nervy na tvorbu kvalitních esejí, jako to dělá vizory nebo segment, ani by mě to asi nebavilo. Mám Basic střih, občas jednoduchou animaci a gameplay na pozadí. A ono to i o tom je, dělat, co člověka baví. Nicméně, je taky důležité se zamyslet, jestli to neškodí člověku samotnému. Což zrovna mladí pod 13 let obecně často nedokážou a čím dál tím častěji se takový ten sebe záchovy začíná vytrácet i u starších, klidně 15, 18, 20 letých. Proto by taky byla lepší ta vyšší věková hranice, jestli mě chápete. Stalo se standardem, že ten, kdo má čísla, něco znamená. Mezi dětmi je to hlavně počet odběrů na YouTube, i když to číslo samotné je naprosto zbytečné a dneska ani neudává kvalitu tvorby nebo reálný počet diváků. Ono se obecně stačí podívat na můj kanál, jo. Ale ono je vlastně jedno, že máte tak 10 FPS na záznamu, že jo. Hlavně, že jste si nabotovali 17 000 odběrů a můžete flexit před kamarády ve škole. Je jedno, že se sebe děláte kreténa a nikdo vás potom nezaměstná, protože přece dostáváte tak kliknutí a lajky a pozornost. Ta čísla vám přece dávají výsady. Je jedno, že se sebe děláte kopii někoho nebo něčeho, co už existuje, protože jemu to přece funguje a vy chcete mít stejnou pozornost, jako má on a ne jako seriózně, kdo si myslíte, že je jeho oblíbený youtuber, já, já bych to nepoznal. Menší vsuvka kvůli tomu, že jsem si všiml během editu toho, že tenhle klučina naprosto kopíruje dokonce náhledy přímo od Bouchala, takže děcka, tohle není cesta a tohle to je leda tak recept na šikanu. Nedělejte to, není to dobrý nápad. Pokračujem. Vytrácí se autenticita, nějaká ta osobitost a to být prostě vy. Kvůli honbě za čísly jsou někteří schopní a ochotní vzdát se vlastní hodnoty a někdy i vlastní duše. A někomu to vychází. Někdo si prožije ten chvilkový pocit slávy. Někomu to dokonce vydrží dlouho a zaopatří se tak, že do konce života nemusí vůbec nic dělat. Pak ale sláva může opadnout, přijde někdo lepší, anebo spadnete do té propasti tak hluboko, že už z ní nemáte možnost návratu. A teď mi upřímně řekněte, vy byste chtěli reálně být třeba v bouchalově situaci, kdy už nemá z toho, co dělá cestu zpátky? Psal mi kdysi jeho editor a on s tím prý je v poho, Baví ho to a má pro svoji komunitu zápal. Ale otázka je, jestli když vy zkoušíte napodobovat svoje vzory a oblíbené youtubery, máte taky stejnou vůli, výdrž a občas taky, jestli jste emocionálně a sociálně stejně mrtvý. Teď je jen otázkou, co je s tím vším teda tak špatně. Kde je ten problém? Však bychom měli nechat děcka být děcka a máme je nechat dělat kraviny, ne? Nikomu to přece neškodí a přece z toho každý vyroste. A já bych na to strašně rád řekl ano, je to přesně tak, ale místo toho můžu říct jenom někdy. Problém je ten, že zatím nemáme dostatek dat, abychom mohli úplně přesně zhodnotit, co to udělá v budoucnu. Jasně, někteří se tím už zabývají a dělají předpoklady nebo vytahují katastrofické scénáře o tom, jak se něco událo po dvou, třech letech, co nějaká generace používala internet. Nicméně, malovat čerta na zeď kvůli mladému člověku, co měl na začátku vědecké studie 15 a teďka má 18, je neskutečný nesmysl. A je to zatím moc krátký časový úsek, zvlášť když ti, kterým je teď 18, 20, 25, 20, ještě nevyrůstali v tom obrovském boomu, který socky zažívají dneska. A kamo? Však půlka z těch lidí, které oni pozorují, ještě ani nemá postřední. U takových můžeš hledat hodnotit jejich studijní průměr a ani to nebude úplně přesné, protože jsou to pubertáci a ti na všechno serou. A já jsem na střední spadl z jedniček na trojky. Je to prostě nerelevantní. Pár věcí tu ale je, co se hodnotit dají. A tak tak je tu pár předpokladů a mých osobních pohledů na věc a budoucnost, takže si je pojďme projít. Můžeme zhodnotit třeba množství opravdových přátel, které lidé mají, měli, a můžeme to zhodnotit s jinou generací, když byla ve stejném věku. A nemyslím tím teďka vaše spolužáky, kteří si na vás po škole ani nevzpomenou, a stejně by vám půlka z nich bodla kudlu dozad, ani nemyslím random lidi na internetu nebo youtubery, o kterých si myslíte, že jsou vaši kamarádi, a ano. To je taky nový fenomen, který by stál za samostatné video a asi se do toho někdy pustím. Teď mám na mysli lidi, kteří se na vás nevykašlou, když něco potřebujete. Lidi, se kterými se můžete bavit otevřeně, respektujete se a prostě jsou něčím víc. A ano, ti mohou být i přes internet. U mě by to mohl být třeba spolehlivý kámo Šiky, který doslova bydlí kousek ode mě, ale za ta léta, co se známe, jsme se nikdy neviděli. A nebo by to mohla být moje moderátorka Habi, u které sice neznám jméno ani tvář, ale kdyby cokoliv potřebovala, může prostě napsat. Plus mi v minulosti moc krát pomohla. A také bych tady chtěl poděkovat i všem svým členům a supportům, protože i když nejsme sice kamarádi jako kamarádi, tak si vás pořád neskutečně vážím. A vezměte si to všechno jako příklady a zapřemýšlejte, kolik lidí byste tak napočítali. Případně to pauzněte, ale mezi tím Bych za sebe mohl říct, že jich mám určitě víc než 12. Nicméně za poslední roky tohle číslo ubývá. V popisku máte odkaz na článek, který sice mluví jen o Americe, ale ukazuje docela děsivé statistiky s tím, že pouze malinko nad 10 dospělých má dnes víc než 10 dobrých přátel. Je totiž snazší si někoho přidat na sockách do přátel a vypisovat si s random lidmi. A nebo začít nahrávat random obsah a sklízet za to zhlédnutí, než si hledat opravdové a hodnotné vztahy. Proto taky preferuju menší, věrnější komunity a jsem i radši za 20 lidí na streamech, než jich tam mít stovky a nemoci si nikým pokecat. Další věc, kterou můžeme hodnotit, není nijak podložená studií, ale je to spíš můj pohled. Když se zamyslíte, řekněte si upřímně, co jsou vaše kvality, respektive co na vás lidé mohou obdivovat nebo co s nimi můžete sdílet. Jak chcete před někým flexit a mluvit o dělání videí na internetu? Co nějaké zájmy? Umíte něco? Z mého pohledu se s narůstající mírou konzumování obsahu vytrácí potřeba zdokonalování, vzdělávání a učení nových věcí. Ono je snazší, když někdo udělá něco za vás, a nebo někdo dělá něco, co byste vy chtěli dělat. Vy to pak můžete jen použít nebo jen sledovat. Nebo proč třeba něco tvořit, když můžete sledovat přeafektované scénky někoho, kdo ze sebe dělá trotla. Chápu to a znám to. Je to snadné, návykové a dopamin, který váš mozek potom dostává, vás nutí sledovat víc a dělat míň. Jediné, co vám pomůže, není vypisování někomu, ať vám poradí, co máte dělat. Musíte si prostě říct stop dát si odvykačku. První týden se vám nebude do ničeho chtít, budete demotivovaní, ale ono to přejde. Ve svém okolí mám puberťačku, denně scrolluje hodiny a hodiny TikTok, Instagram a YouTube Shorts. Vždycky jsem si myslel, že ono se to jenom tak říká, že je to přehnaná nadsázka, že tohle mladí dělají. Ale i když jsem ji potom viděl, tak mě docela došlo, jaká je realita. Ona ta videa sleduje a je v depresi, že neumí nebo nemůže to, co vidí ve videích. Sleduje šikovné lidi, jak háčkují rostomilé plišáky, ale když se jí nabídlo, že se to může naučit, vzdala to po pěti minutách a šla zase skrolovat. A k tomu se váže moje předpověď. Neříkám, že jsme všichni v háji, neříkám, že za pár let bude z naší země absurdistán a pokud jste ten film neviděli, tak padejte, protože nechápu, co jste doposud dělali. Mám ale obavu, že jak dřív lidé jenom chodili do práce najedli se, vyspali se a pořád dokola, protože nic jiného ani neznali. Myslím si, že v budoucnu to zase bude práce, jídlo, spánek kvůli tomu, že nikdo nic jiného nebude umět. Místo toho se bude vzhlížet k těm pár lidem, kteří něco dokázali. A jako já se stěžovat moc nemohu, mě dělá radost, když někoho oslním třeba kódem, který v tutoriálu ukážu, ale ještě větší radost mám, když se mě na něj někdo začne ptát a sám si to zkusí. Takže, kdybych vám to měl zhrnout, koukejte na net. Je tam milion zajímavých věcí, co můžete zjistit a úplně zdarma. Berte z netu inspiraci a hlavně používejte ho jako nástroj a nenechte se vy využívat internetem. A to bude všecko. Já moc děkuji, že jste se koukli a doufám, že vám to přišlo zajímavé nebo i zábavné. Pokud jo, určitě mi to dejte najevo. Případně mi konstruktivně napište, co si myslíte nebo co jsem řekl třeba špatně. Mějte se krásně a zdarec. Hands up,